Já teď se budu krýt za tebou, jo. Ne. Ne. Lol. Víš, že jsem vedle nich, ale on prostě víc. Surprise, motherfucker! Ameriky! OK, na to už se dneska neumírá. Boom, přímo na komoru granátem. Tam zase běží. Dobrý krytí, no, takový jako přímo k nepříteli. Přímo do zadku. Ty vole. Hoši, nechtěli byste se taky pohnout? Vidíte někoho? Co to je sakra za takový dunivý zvuky? To je granát nebo co? Člověk stojí proti mně, ty vole! Uhni. Mother. Ne, teda to je voodoo, sorry. To je mrtvola, co? Au. AKM, jo, teď to je normální kalák do prdele. Jaký AKM? Nasra. OK, nesmrtelní, dobře. Na nic nabízí. Dík, frajere. Dík, Dusty. Je to Dusty vůbec. Ne, já to nepřeš... Dingo. Díky, Dingo. A oni se tím mají dokonce i posunuli, ty vole, co se děje. Všichni brokovnice, jak idioti. Já vím. Boom. Haha, jak letěl. Takže já se musím posunout, jinak se neposuneme dál. A najednou jsou všichni mrtví. Ta-da-da-da-da-dam. Shut up. To chceš. Pokud střílíte, sakra. Mně si se brečet normálně. Mně si se normálně brečet z tohohle. Fakt, že jo, nezlepte se na mě, ale z tohohle se mi chce brečet. Breach. Tak, co máme poslední? Nebo už jsem to dělal? Jo, to je ta páska. Tak já nevím, třeba kick. Pojedeme zase postupně od začátku. Kamaš tarakas tam. Strašně těžký. Mě zajímalo, jestli i ve skutečnosti se jim takhle ten čas pomaluje. Ježišmarja. Já si vezmu brokovnici, tyjo. To je jenom na 4 náboje, jo. Tak to je suks, to je celá. Kuk. OK. No.
Já jsem chvilku hrál s brokovnicí, no. Ale je pravda, že mi to s ní nikdy nešlo. Tak je pravda, že to bylo Call of Duty 2, no. To je kulomet. Look out, ty vole, kde? A sorry, tohle není Bond. Já jsem hledal ty. A vlastně vy ani nevíte. Ups. Ups. Ti se nepočítal. Ty vole, já už jsem se lekl, že budu muset to dělat celý znovu, myšleno úplně od začátku, po té sniperské části. To by mi normálně ale opravdu jeblo už, definitivně. Ameriky! Tango down! Chytej! Strašně těžký. Zdá, když přesně znáte jejich pozice. A on to přeskočil, haha. Co to má být? Bude asi myšleno jako mina, co? Nebo ne myšleno, na to bude mina. Co tam svítí? Já už tady nemůžu brát vážně tuhle hru, to je prostě ty vole, granát. Můžu sem? Au. Okej, mu se nic nestalo. Ještě někdo? Tady byl, že? Jak to funguje ta krev? Tam je tady nějaký sklo? Ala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 . Má škoda, počkat, došli mi náboje, počkat. Ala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 l
na jednom místě, ne že cestujete po celém světě a bla bla bla. Jak to, že mám jinou zbraň? Cestujete, necestujete po celém světě? Jako uznávám, že i tahle hra je prý založená na skutečných událostech, což vzhledem k tomu, že tam buchl ten, ten vlak nebo metro v Madridu, dává smysl. On se tam teleportoval, viděli jste to? Jo no, okamžitě vědí, kde jsem. Jak logické. Ani jeden není schopný se pořádně krýt. Přímo do prdele. Kam se schoval? Ne, to nebyl on. Ale upřímně řečeno, jako je rozdíl mezi tím, když je to na jednom místě a když cestuju po celém světě, to je fakt uvěřitelný. Nehledě na to, že tohle už ani nemá ten zajímavý příběh. Jako jediný, co bylo trochu zajímavý, je, i když to bylo hodně velký klišé, je Preacher versus jeho manželka s dítětem. Jako. In case of fire, use stairs. Fuck that. To je zase ten idiot. Granát! Dobrý krytí. Což je passing granáta, co to dá? Shit, granny! Here's a piece of Russia. To udělám trochu zvláštnější. Musíš je takhle. Oh shit, nebudu. Tak ne, no. A já jsem střílel přímo do tebe. Kam jdeš, o prdele? A jo, to je ten, to je obrněnej. Já jsem si říkal. Všichni stojí jako dementi. Hele, automaty. Moc mě někdo všiml dokonce. Tak. Tak co jdeme zahrát Mortal Kombat! Ne, počkat, co tady je? Hej, Allied Assault! Haha. To je... Bubble? Allied Assault, jo, jdem do toho. Bylo to lepší než tahle hra asi tisíckrát. Vylodění pomal na omaze, jo. Ale fakt vážně. Ty vole, to jsou, to je ta jeho armáda, jo. Čeká. To se netrefil očivně. OK, let's do this. Liro! Přivou náboje. Aj, počkat, tady někdo měl kulomet. Ten plus ten velký. Tak, teď, aha, teď zase tu zbraň přijdu, no, tak nic, no. Tak to vyko... Ne, přijdu, dobrý. OK. Samozavíratelné dveře, jak jinak. Roger, Diego.